Tak tady pár kuriozních zpráv. Australská firma využívá v reklamě motiv slovenského bači. Zajímavý je, že v rámci té reklamy líčí Slovensko jako idylický, ale zemědělský stát. Nicméně reklama poukazuje na to, že na Slovensku mají lidi mnohonásobně rychlejší připojení k internetu než v Austrálii. Což je pravda a myslím, že i než u nás. Ex-poslanec ODS založil stranu, která se, přátelé, jmenuje Mostecká strana Toryů. Podle britských konzervativců. To je něco, co se v Česku nemůže vyskytnout. Toryové. U lovosic opět utekl klokan Joey. Lidé ho honili i loni v létě. No tak prostě ten klokan chce mít taky dovolenou a když zdrhá v létě, tak ať ho nehledají. Vypadá to, že se vrátí. A tohle je ukázka takový představy o demokracii, kterou má v Česku, myslím, dodnes hodně lidí. Je demokracie a můžu si jít, kam chci, řekl černý pasažér revizorům a skočil do tunelu. To myslím, že jsme doma. Tak, to by bylo všechno.